Naplno se už rozjeli fotbalové soutěže na krajské a okresní úrovni. Strakonické barvy v nich hájí týmy FK Junior. Dramatickou bitvu o velikonočním víkendu přineslo zejména utkání krajského přeboru starších dorostenců. Svěřenci trenéra Karla Sládka hráli na Křemelce o čelo tabulky s Českým Krumlovem. V zápase, z něhož jsou naše záběry, strakonický tým sice v prvním poločase prohrával, ale z penalty nařízené těsně před přestávkou mohl srovnat, jenže nedal. Ve druhém poločase sice domácí tlačili o razítkovali tyčku, ale po krásné střele a následné dorážce svůj náskok navýšili krumlovští. Strakonice už jenom 5 minut před koncem ze skrumáže korigovali na konečných 1-2. Zatímco jejich soupeř po 22. kole soutěže udržel vedení, strakonický tým je na 5. pozici. Naopak mladší dorostenci strakonického junioru na domácím trávníku svého protivníka z Českého Krumlova přehráli v poměru 2-1 a průběžně byli 6. Poslední dubnový víkend svoji pouť fotbalovým jarem začal mužský celek FK Junior, který byl po podzimní části 4. třídy na prvním místě a jeho cílem zůstává postup do vyšší soutěže. Zápas s Béčkem Volině se hrál po uzávěrce tohoto zpravodajství a o jeho výsledku vás budeme informovat na našich internetových stránkách.